den, jmenuji se Martina Šimáčková a budu pro tyto chvíle vaší průvodkyní u poutávce na školu moderní ženy online. Těším se, že spolu strávíme několik příjemných chvil a v dnešní minik u poutávce si budeme povídat o vaší životní motivaci, o vašem životním cíle nebo o tom, jak dokážete komunikovat s ostatními. Pro mě je velice zajímavé, že tím, že člověk nějakým způsobem žije, něco si nese z dětství, ovlivňují vás přátelé, lidé, kteří vás potkávají v životě, ovlivňuje vás vaše práce. A ve chvíli, kdy vás potká někdo, kdo vám nějakým jenom jiným způsobem ozvláštní tu situaci nebo ukáže jiný směr, jiný úhel pohledu, tak se vám úplně může změnit život. Vy si třeba představujete, že máte rádi, jak se váš život vyvíjí, jak je plný dynamiky, růstu, je zajímavý a krásný. A můžeme ho třeba nazvat revoluční. Ale ve chvíli, kdy se s někým potkáte, kdo se stane vaším průvodcem nebo učitelem, nebo jenom prostě přítelem, který vám poskytne tu druhou zpětnou vazbu anebo jiný úhel pohledu, tak vám ukáže, že stačí, aby vám z toho vašeho revolučního života vypadlo písmenko R a už je z toho evoluce. A věřte mi, já bych třeba chtěla, aby můj život procházel spíš evolucí než revolucí. Tak pojďme si trošičku povídat o tom, co všechno nás může v životě ovlivnit. Můžete si představit svůj život jako takovou špičku ledovce a jenom vy sama víte, co se všechno pod tou vodou skrývá. Všichni víme, že ta část nad vodou je snad jenom sedmina nebo osmina toho, co se skrývá pod hladinou vody. A já si myslím, že to je moc důležité. Každá z nás si v sobě neseme to, co se skrývá pod tou hladinou. Jenom my víme, čím jsme si v životě prošli, co nám dala do vnuku genetika, nebo co rodiče, a co všechno nás v životě ovlivnilo, ať už to byla naše rodina v dětství, nebo naše rodina, kterou jsme si vytvořili v životě, nebo naši přátelé, či děti a prarodiče. Tak, pojďme se na to podívat. Dnešní upoutávka na školu moderní ženy online je hlavně o komunikaci. O vašem vnímání okolí a okolí, jak vnímá vás. Viděli jste například, že znak v čínštině pro aktivní naslouchání zahrnuje dohromady znaky pro ucho, oko, pusu, srdce a ruce. Napadlo vás to někdy, co všechno je zahrnuto v komunikaci a v aktivním naslouchání? Určitě víte sami, že jsme si zvykli hodně povídat, hodně mluvit, mnohdy okolí zahlcovat, ale málo poslouchat, málo vnímat a málo se ptát. I o tom všem si budeme povídat ve škole moderní ženy. A pojďme se podívat, jak jsem vám slíbila, to všechno, co můžeme my mít v tom svém ledovci pod hladinou. Co všechno nás v životě ovlivňovalo. A co všechno jsme si nesli třeba z dětství. Vzpomínáte si, jaká je vaše první vzpomínka z dětství? Je vaše nebo je zprostředkovaná? Vyprávěný vám babička, tatínek, mamka? Jak vás dalece ovlivnila? Vzpomínáte si třeba na pubertu, byli jste velcí rebelové, byli jste ty, co si prosazovali svoji? Nebo jaká byla vaše babička? Byla lepší ta od maminky nebo od tatínka? A proč? A jak to viděla ta babička? Nebylo jí třeba líto, že máte radši tu babičku z druhé strany? A vaše první láska? To je téma. Váš první muž. Myslíte si, že si vzpomeneme na stejné příběhy jako vy, kdybyste třeba po letech spolu seděli? A tady se dostáváme vlastně k jádru, co hodně budeme rozebírat na škole moderní ženy. Je to úhel pohledu. Je to vlastně pořád o tom stejném. Všechno má dvě strany mince. Minimálně dvě. Minimálně. Vždycky si můžete vybrat ze dvou úhlů pohledu, jak se k dané věci postavíte. A nebo byste měli zohlednit, jaký je váš úhel pohledu a jaký je úhel pohledu té druhé zúčastněné osoby. Někdy mám chuť říct, že je to to nejtěžší, co bychom v životě mohli udělat. Opravdu navnímat a empaticky přistupovat ke všemu řešení v našem životě. Ale jak si na to zvykneme, tak je to to nejjednodušší. A naprosto průzračně se vám zjednoduší život, když se naučíte vnímat věci nejenom ze svého úhlu pohledu, ale i svůj pohledu těch druhých. Děkuji vám za pozornost a ráda bych vám ještě upozornila na dvě naše další volné poutávky. Jedna je o červené barvě a druhá je o tváři.
Závěrem budu ráda, když mi napíšete na martina@modernyženy.cz třeba o tom, co vás v životě nejvíc ovlivnilo a proč, jaká je vaše oblíbená barva, anebo o čem byste chtěli příště slyšet ve škole Moderní ženy. Budu se na vás těšit, mějte se hezky, naschledanou.